Tak jo. Tady video. Z jednoho serveru. U Vujka. On už. A kačko slov. Server jsou mega, že to má zkuška. Jebka, jsem dostal bombu. To jako nádej to. To jsem dostal bombu, si ho tady už. Tak to ne, vole. Tak toho ne. Tak to vůbec. Na paláci. To byl ještě jeden. Jakoby je to dobrý server, ale... Já jsem byl bez bipu. Ráda. A ten nožiček je krásný. Na medu. Ještě jeden tam. Ty vole, no to na to. Tohle mi je prostě rád, ty bytě. Je to pěkný. Bez toho trošku. Je tady tohle, že jo? Ček a... Jak to nemám? Viděli jsme to, on tam byl. Další kolo. A na vypo nemám. Na budás. Seta. Oh, no.
tady, on to pípě. Ten pedal na výzě. Ladr, což může všechno. Ach, to jsou prostě Poláci, tyhle. No jo. Já si tu jenom. Já nemám taky USPčko. Můžete jo. Teď ho nemám, teď nemám statrak. A teď je statraky s jiným skinem. Dobrý, co? Já mu vím, že bude B. Tak, what's up? Kuchňa. Side. Pojď rozplen to vyvaž. Nejde ten jump. Remember, this is bandit country. Shoot in the moves. A back to shoot. Bombu, takže pohodu. Pilnujeme p... Tak bude, bude osobu čas, protože... to do nás, tady. Na B možná. Máme bombu, takže bude nám vědět to moje. To je pěkně pěkné. OK, B, B, B. Vesel, vesel. No já můžu natačit tu minutu, takže vám to tady rozloučím. Jo, vejte live. Fuck.